přinesou dobrutky, lepší jak z hospůdky. To je ten důvod, mám já, proč já tam rád chodívám. Již šestým rokem pořádá město Otrokovice pro kluby důchodců pravidelné besedy se zástupci odboru dopravy i městskou policií. Cílem těchto setkání je připomenout seniorům základní pravidla bezpečného chování v silničním provozu, jejich bezpečnost v běžném životě a přiblížit práci strážníků městské policie. Každý rok se snažíme trošku ty naše prezentace zlepšit. Víte, že jsme tady chodili s plátnem, s dataprojektorem, s počítačem, pak jsme vás přivítali u nás na úřadě, měli jste možnost se podívat na městskou policii, do kanceláří na služebnu městské policie. No a letos jsme si pro vás, když jsme tak s kolegou seděli, nachystali něco úplně jiného. Dneska vám nebudeme vykládat dvouhodinový monolog. Dneska to uděláme hravou formou, nebo škola hrou. A my jsme si pro vás nachystali testík. Kvíz, ne, není to testík, je to kvíz. Takže budou to tři části. Jedna bude obecná o Otrokovicích, o městské policii. Schválně, co jste si zapamatovali za tu dobu, co tady říkáme, to, co jste mohli sami vidět na služebně městské policie. A druhé dvě části se budou týkat dopravy. Jeden ten testík je otázky ABC, jenom jedna je správná. A druhá záležitost, druhý ten testík je na obrázku a budeme společně řešit špatné situace v silničním provozu. Nebojte se, není to těžké, nebudeme to známkovat, je to jenom o tom, aby jsme ty informace i vám trošku předali v nějaké srozumitelné podobě, ať furt neslyšíte jedno a to samé, co máte nebo nemáte, tak si to vyzkoušíme touto formou. No a protože jste letos poslední klub, tak prozradím, že pro příští rok máme s kolegou Tomášem Grumusem nachystáno, že bychom se potkali v rámci Evropského týdne mobility, což je od 16. září do 22. září, potom ten konkrétní termín stanovíme, na dopravním hřišti, že byste se potkali všichni seniori, co jsou v klubech důchodců, všechny ty tři kluby důchodců, a vyzkoušíme si na dopravním hřišti přímo situace. Experimentárium ve střední průmyslové škole Otrokovice v letošním školním roce opět otevírá své prostory žákům základních škol, aby se zde seznámili s technickými obory, které by mohli studovat na střední škole. Zájem je obrovský a tak průmyslovka očekává, že letos experimentárium navštíví ještě více žáků než v loni. V loňském školním roce nám prošlo experimentáriem zhruba 12 000 takzvaných žákohodin, to znamená, byla tady strašná spousta žáků a my bychom chtěli, aby tato úspěšnost pokračovala i nadále, to znamená, že přijdou určitě i v letošním školním roce. Expozice je nesmírně bohatá, přesto chystáte nějakou novinku pro letošní rok? Určitě, protože kdybychom se nesnažili chystat novinky, tak by žáci, kteří k nám přicházejí, viděli neustále to samé. Takže v letošním školním roce přicházíme s novinkou, přicházíme s novým vzdělávacím programem zaměřeným na základní školy, kdy žáci, kteří sem přijdou, tak neprobíhají experimentárium klasicky, ale vlastně zúčastní se netradičního vyučování fyziky a chemie a také dále potom základu techniky. Jsou to nesmírně zajímavé hodiny zaměřené na pokusy. Na pokusy, které nemohou třeba realizovat na základních školách, protože k tomu nemají dostatečné technické vybavení, a samozřejmě zaměřené také na to, aby si trošičku malinko pohráli a trošičku malinko zasoutěžili. Při té příležitosti se snažíme jim prezentovat samozřejmě obory, které u nás ve škole máme a které vycházejí právě z tady těchto předmětů, ať už je to chemie a obor, který z toho vychází aplikovaná chemie, anebo fyzika a potom všechny vlastně strojařské obory, které vycházejí právě z fyziky. Základy techniky samozřejmě
vlastně se prolínají celou naší školou jako celek. Co bych ještě rád vypíchl je další věc, a to je to, že tady tyhle ty hodiny jsou částečně vyučovány i našimi žáky a že při tady tomhletom vzdělávacím programu spolupracujeme s firmami. To znamená, vždycky se snažíme pro každou třídu, která sem přijde, zabezpečit i to, aby přišel odborník z praxe a dokázal pohovořit právě o tématech týkajících se zaměstnání. Jako bájný Fénix povstává z popela otrokovická ženská mládežnická házená. Po letech, kdy družstva juniorek, dorostenek i dětí neměla dostatek hráček, se stavy naplnily a začíná se opět blízkat na lepší časy. Máme přihlášené všechny kategorie, od minižaček až po ženy, včetně mladších, starších dorostenek. Mladší dorostenky nám dělají velkou radost, protože v loňské sezóně se toto družstvo umístilo v kategorii starších žaček na velice pěkném 5. místě v celé republice. Je tam podstatně hráček tolik, kolik potřebujeme na tuhle kategorii a máme i družstvo starších dorostenek, kde už se tak začíná projevovat ta práce s nimi a už to vypadá, že v letošní sezóně bychom nemuseli hrát nějakého roli otloukánka, jak to bylo v minulých letech, ale že už to vypadá, že ty děvčata už nějakou tu kvalitu nabírají. Musím podotknout, že se nám začíná dařit spolupráce s nedalekým Zlínem, kde děvčata, které třeba už se nechtějí věnovat vyloženě vrcholové házené, tak hledají cestu k nám do Otrokovic, protože my to neděláme na takové úrovni, jak ve Zlíně. Tam samozřejmě mají trošku jiné podmínky a jiné cíle. Pro nás je důležité, aby ty děvčata se nějakým způsobem bavily, aby je ta házena bavila a netrenujeme tolikrát. Takže některým vyhovuje spíš tenhle ten způsob sportování a nechtějí třeba tu házenou dělat úplně na té nejvyšší úrovni.